Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Mořický. Pán Roman Mořický, takhle na první pohled by asi málo kdo řekl, že jste byl původně voják z povolání. A ten váš stisk je taky takový chlapský, ale u vás je zajímavý, že vy se vlastně věnujete travesty show, ale přitom jste teda velmi, bych řekl, heterosexuální. To je pravda. Je to tak? Je to absolutní pravda. Věnuju si travesty show a jsem heterosexuální. Ne, ale jak jste se k tomu dostal? Jak jste se k tomu dostal? No to za tomu, že vlastně pořad, který jsme natáčeli pro televizi Prima, ona ho tenkrát vůbec neodvysílala, takže ho nikdo neviděl vlastně. To bylo tak dobrý, že nemělo cenu vůbec. No, ono se tam pro nějak vyměnilo vedení a byly jiné priority. Jo. No, chtěl něco jiného si. Šéf, takže... Prostě se to neodysílal, ale nicméně já jsem ten pořád natočil, že jo, měl jsem svého mentora, který mě to vlastně měsíc učil. No a po... Pardon, ale vy jste ten pořád začínal dělat už jako člověk, který se věnoval travesty show? Ba naopak. Já jsem vlastně, to bylo vlastně, to mělo tu pointu, že vlastně mě najíme nějakého mentora, který mě měl naučit se profesi za měsíc, ale já jsem neviděl do poslední chvíle, co to bude. Co to bude za profesi? Ano, ano. A když jste teda šel, tak jste pracoval jako někde normálně? Tak jsem normálně zapojil internet. No. Jo, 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 prostě no. Prostě normálně zaměstnaný a šel jste do týhletý reality show a tak, tam jste zjistil, že vás budou školit na travesty show. Tak, až na Silvestra. Ale je vidět, že vás vyškolili dobře. No tak já jsem měl dobré učitele, nebo mám pořád. A vy máte ještě koho učitele? Tady sensei sedí v hledišti, Čiči Tornádo. Tu vás znám, Čiči Tornádo, výborný. No tak tam musíte uznat, že... No to je extra třída. Jasně. No a čili vy jste se to začal učit? Já jsem to začal... Přitváříte, že jako já budu mluvit a... Ne, já... Jako, že vy mi to odkejvete. Ne, já jsem čekal, jako, co na mě vybalí. No. Ale ne, máte pravdu, samozřejmě jsem to začal učit, on mě to začal učit, že měsíc jsme spolu bydleli. A vlastně mě u vás to... pořád překvapuje ten hlas. Jako, myslíte tón, nebo... Ne, já jsem Moravák, já neumím moc... Ne, ale to jak vypadá, tak ten hlas mi k tomu vůbec nepasuje, ne, ale to... Ne, to hodně lidem, ale já si myslím, že ho trošku něžnej mám už za ty dva roky, nebo... Nejsem schopný posoudit, a vy ho chcete mít něžnej? Ale no tak zase já pro tu profesi udělám cokoliv, že jo, no. No tak dobře, já jsem vás přerušil, tak jo, jste no, takže měsíc jsme spolu bydleli, pardon, a on mě to máte učil... taky takový chlapský, to odkažu. Nastydlej, no. Jo. Takže mě to učil... takže mě to měsíc učil a pořád, že od začátku, úplně od píky vlastně, no a za měsíc jsem musel vylézt před nějakou komisi, že jo, která tam byla, no a... To byla nějaká travesty posudková komise? Ne, tam byla Jessica Horvátová, Heidi Janko a Jakub Ludvík, že jo? No, oni posuzovali jako to vystoupení. Ano, ano, ano. Nesměli mě poznat, že jsem faker, že jako, že jsem tam jenom měsíc tam někde. Aha, jako jo, jo, plácám a mezi těma ostatníma transkama, který už to dělali nějaký ten rok, já jsem musel zabruslit, aby to nikdo nepoznala. Aha, jo, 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 na tom vlastně stála ta realita. Ano, ano. No a teda tam jste vystoupil po měsíci, vlastně poprvé v životě teda? Poprvé v životě jsem tam vystoupil jako travesty showman, že jo, bylo to katastrofální. Nás se klepali jak na solené skokan, teda jako to bylo fakt jako... No tak to vystoupení sebou nese někdy tyhle třasy, no. To známe. Byla že? To tréma, no. Dneska už mě to tak ani nepřijde, jako, abych vám pravdu řekl. No počkejte, ale vy jste tam teda vystoupil, dobrý, nějak to dopadlo a teďko jak došlo k tomu, že to děláte pořád? No to bylo právě ono, že všechno se za ten měsíc zabalilo, že jo, oni mě neodhalili, že jo, že jsem... Nepoznali? Ne, vůbec. Že jste faker? To ani manželka mě nepoznala, to mohli poznat oni, že jo. Pardon, jako manželka vás nepoznala, když jste přišel domů, nebo co? Manželka mě nepoznala tam. Tam. Oni tam poznali, samozřejmě, pozvali ji tam, samozřejmě. Jo, takhle. Byla zmatená, jak lesní včela. Jo. No. A ona s váma pořád je, paní? No, paní tady, že jo, no. Ona je tady? Ještě, no tak. Dobrý večer. Bez ani ráno, no. No ale tak ten začátek musel být taky těžký, že jo, líčit se, brát si to, co? Já se lepím trošku, pardon. Jo, vy jste vrchol a zůstalo vám by se dole, jako. No, tak. Šiš, přijmě teda čurbes ještě no, tohle, je to... to je o nervy, co? To masakr. No, a... prostě... Odzač... No a nepřemaloval jste to dneska?
Ještě jednou, prosím. No, jestli jste to nepřehnal, jako, že se to chytá nahoře. Nepřehnal. Ono tak musí být, že jo. Jako, že... Ne, já vím, ale že se vám to občas zůstane zalepený. Tomu. To se stává pořád skoro. Jo. No, ono tak občas mrknete špatně, že jo. Jo, blbě. Ještě to je dlouhý. No. Jo, a nelechtá vás to? Ne. Ne? No, už jsem zvyklý. Ne. Už jste zvyklý. No ale tak když ten začátek musel být těžký, že jo, vzít si dámský oblečení. No to bylo strašný, to bylo úplně nejhorší teda ty silon, když mě řekl, že si musím oblíct štvery. Proč štvery? To já tak, no štvery říkal, jako nauč se to, vole, jako navleč si radši víc. Říkal, no, nauč se to, vole, vem si štvery. No je to... Protože oni natahování těch silonek, jako nebo ten grif, ještě musíte mít jemný ruce, že abyste to vy se... nemáte, vy jste mi právě rukaštěk mám udřenou, ale... Taky někdy to prostě mám, tak když to nějak jako no. Víc, že jo. A tak musíte opatrně, a teďka zase, abych to natrénoval, takže několikrát, že jo, to musí udělat, jako prostě navlíc, slíknout, navlíc. A tak on říkal, tak si oblíkej furt, že? No, tak jo. Na co to budeš furt slíkat? No tak jeď jedný, jo, druhý. Jo, jedny přes druhý. No. A pak se to taky dělá hlavně, že když má ten chlap chlupatý nohy, aby to nebylo tak trošičku vidět. Trošičku, že se to zmíní. Je to malinko, no. No a teď ty vysoký boty, to jako je docela... No, tak to bylo úplně u kámenu úrazu. A to už jsem... dobrý teďko jako? Teď je to pohodička. No, jako, teď už naopak vás nebaví nízký. Já už ani nechodím v nějakých teniskách. No. Doma rychle, do jehela, do pokoje. A valím dom. Jo. No a tak obul jsem se do té vysoké a to mě musel právě Čiči zachránit, že jsem padal na jednu stranu, kdyby nepřiběh, asi upadnu. To by bylo jako... No tak byste mohli říct být takový komický partner jako pro něj. To já jsem jako, pořád asi. Pořád jako, jo. Co se malinko kymácí. Na to se asi musím zmocnit, jo, teda, jo. Protože on no je... No? Teďko třeba to malování. Jsou oni, no. Sanky. Já jsem přišel asi pro elegraci, nebo co? Jo. No, v životě asi neviděli chlapa s řasama. Takže, jako ještě to... Ještě byly Vánoce, jak to, jako... To můžu. Nenechte se, vyrušováky. No. To bude zajímavé. No, Bůh ví, kde vystupujou oni. Jo. Všechno to oblíkání, naučit se na podpatkách chodit, že jo, to já si myslím, že byste zvládali vy, protože to asi kdo se do toho dá, tak to dá prostě, že jo. No za jak dlouho? No to já nevím, za jak byste to dlouho zmák, já jsem to musel zvládnout za měsíc. No. Za měsíc. A jako denně jste si doma špacíroval? Jako fakt, ale. Ráno jsem stál, narval jsem na sebe těch 18 cilonek. Vy jste šel 18 cilonek. A já jsem to rval furt, říkám, no, jedný za dvěma, pocen. Klopl jsem ty kozy, oblíkl jsem si prostě tu blůzíčku, dával jsem nějaký šatičky. Pak když jsem viděl na fotkách, tak jako zezadu to docela i eroticky vypadalo. No, že jste sám sebe vzrušoval, malý. No, tak jako nerozhodilo mě to. To ale si... zakoukal jste. Říkal jsem si... No říkal jsem si, jako není to špatný chlapče. Podsem, hele, no. Čoveče. Na ty moje roky. Ale vy dneska prej patříte mezi nejlepší, pokud jde o imitaci Věry Špinarový, prej. Tož víte, no tak říká se to, no. No tak to je dobrý, ne? No ale jestli je to pravda, no tož nechám to na těch lidech, no. Tak jako říkají o to, já se snažím teda tak nějak jako, abych nějakou tu ostudu neudělal, já si ji vážím, té děvčice, ona já je jako... No, no, mám moc rád. No. Ona je taky tam z Moravy od nás, takže... Jako já mám vždycky, když dělám nějakou jinou zpěvačku, tak mám vždycky tendenci samozřejmě do toho vkládat i nějakou, já bych to řekl, trošku toho parodie. Ano, ano. Ale u té Věrky ne. Ty ne? Ne, mě to tak nějak sedí, ona, že já jako tak nějak se snažím být... Věrnej, prostě, jako ano, jako takové normální, jenom že jsem se tak nějak vohákl, no. Roman Mořický. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi na shledanou za týden, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.